den. Vítejte na lekci zaměřené na umělou inteligenci, personalizaci a ochranu soukromí v kontextu novinářské práce. Umělá inteligence je termín, se kterým se v poslední době většina z nás setkává téměř na každém kroku. A jak jsme již viděli, tato technologie výrazně proniká i do novinářské práce. Jde o obor, který se rozvíjí od 50. let minulého století. Otec umělé inteligence, John McCarthy, formuloval její zjednodušenou definici. Jde o vědu a techniku výroby inteligentních strojů. V dnešní době se s umělou inteligencí, neboli AI, setkáváme v celé řadě přístrojů. Většina z nás má chytré telefony, které nám pomocí různých aplikací pomáhají shromažďovat a zpracovávat informace. Příkladem využití AI může být odemykání telefonu pomocí biometrického rozpoznávání tváře, vylepšování pořízených fotografií nebo využívání inteligentní navigace v závislosti na monitorování polohy. S umělou inteligencí se denně setkáváme i v online prostředí. Algoritmy, které formují náš digitální svět, určují, na co se budeme dívat a často i kdy se na to budeme dívat. Řadí pro nás obsah a doporučují články nebo příspěvky, které by nás měly co nejvíce zaujmout. Činí tak často na základě monitorování našeho online chování a následně nás profilují. Profilování mimo jiné spočívá v předpovídání osobních preferencí osoby a definováno je v článku 4 obecného nařízení na ochranu osobních údajů, takzvaného GDPR. Profilování je jednou z technik, která se využívá pro personalizaci. Personalizace spočívá v přizpůsobování online prostředí a komunikace s uživatelem na základě informací, které jsou poskytovateli o dané osobě známy. Existuje celá řada technik, pomocí nichž je personalizace zajišťována. Používá se například tzv. Kolaborativní filtrování. Pomocí této techniky je uživatel zařazen do skupiny osob s podobnými zájmy, kterým se pak nabízí stejný obsah. Další technikou je personalizace založená na monitorování sekvencí. Zde poskytovatel sleduje chování uživatele na internetu, vytváří si individuální profil jeho osobnosti a pak mu na základě tohoto profilu nabízí obsah přizpůsobený na míru. Často se také využívají klasifikátory. Ty určují pravděpodobnost, s jakou uživatel v online prostředí provede určitou akci, například klikne na odkaz. Na základě této pravděpodobnosti pak systém nabízí uživateli obsah. Všechny uvedené postupy lze také kombinovat a způsoby individuálního doporučování a přizpůsobování se neustále vyvíjejí. Technologie, která naplňuje podobný účel jako personalizace, ale je od ní principiálně odlišná, je takzvaná customizace. I pomocí ní dochází k přizpůsobování online prostředí a komunikace s uživatelem. Na rozdíl od personalizace, zde ale uživatel jasně komunikuje svoje preference a vyjadřuje svoji vůli ohledně toho, jaké zprávy chce dostávat. Například, že ho zajímají zprávy o zahraniční politice. Personalizace a customizace se liší především v míře autonomie, kterou uživatel uplatňuje. U customizace má mnohem větší vědomou kontrolu nad tím, jaký obsah se mu bude zobrazovat. U personalizace provádí volbu za uživatele algoritmy, které pomocí AI odhadují, jaký obsah pro něj bude nejpoutavější. Přizpůsobování webu a doporučování zpravodajského obsahu má vliv i na základní lidská práva. Vzhledem k povaze a účelům novinářské práce primárně souvisí s právem na informace, právem na svobodu projevu a právem na to nebýt diskriminován. Kromě toho ale úzce souvisí i s právem na ochranu soukromí. Toto právo je velmi důležité, chrání nás především před nepříjemnými zásahy do naší osobní sféry. Soukromé informace totiž mohou být snadno použity proti nám. Umělá inteligence však tyto informace potřebuje, aby nás právě mohla co nejlépe poznat a nabízet nám relevantní obsah. Systémy pro doporučování obsahu proto uživateli obvykle zpracovávají velké množství osobních údajů. Ty získávají monitorováním jeho online aktivity prostřednictvím cookies či jiných nástrojů.
Novinář si v této souvislosti musí být vědom nejenom toho, jak tyto technologie ovlivňují uživatele a čtenáře zpráv, ale také toho, jak působí na něj samotného. Novináři by si měli své soukromí hlídat i z toho důvodu, aby byli co nejméně ovlivnitelní. Už totiž neplatí premisa, že většina z nás není natolik důležitá, aby byla sledována a profilována. Umělá inteligence dokáže monitorovat miliony konverzací a interakcí v reálném čase, vyhodnocovat je a měnit své fungování na základě nových informací. Každý z nás je tak v době umělé inteligence důležitou osobou a informace o nás jsou klíčem k tomu, jak nás ovlivnit. Naše empirické výzkumy ale bohužel ukazují, že běžní ani profesionální uživatelé nemají jasné povědomí o tom, co se s jejich osobními údaji děje a jak se mohou chránit. Novináři by proto měli znát prostředky ochrany svého soukromí. Co se týče právních prostředků, novináři by měli znát zejména rozsah vlastních práv a vědět o možnosti podat námitku u správce či podnětu u úřadu na ochranu osobních údajů. Co se týče technických prostředků, je při pohybu na internetu vhodné využívat volbu zákazu sledování v nastavení prohlížeče, dbát na udělování či zamítání cookies a využívat i možnosti vznést námitku proti zpracování osobních údajů na základě oprávněného zájmu. Na ochranu soukromí je ale třeba dbát i při využívání systému generativní umělé inteligence. Ty sami o sobě často zasahují do práva na ochranu soukromí a zpracování osobních údajů už ze své podstaty. Učí se totiž na rozsáhlých korpusech dat, které často zahrnují i osobní údaje. Prvním problémem je tedy to, že osoby, jejichž údaje se v těchto korpusech nacházely, nejsou o takovémto zpracování údajů vůbec informovány. Dalším problémem je neschopnost velkých jazykových modelů zpracovávat osobní údaje správně. Fungují totiž především na principu statistiky a nikoliv na principu porozumění faktům. Kromě těchto problémů ale mohou systémy generativní umělé inteligence ohrožovat i své vlastní uživatele. Objevily se totiž případy, kdy konverzace jednoho uživatele se systémem byly chybně zobrazeny jinému uživateli. Systémy se také často na interakcích s uživateli učí sami dál. Z obou těchto důvodů je proto nebezpečné sdělovat systému jakékoliv citlivé údaje. Jaká jsou tedy závěrečná doporučení při využívání AI v souvislosti s ochranou soukromí? Novináři a redakce by měli dbát zejména na to, aby používali redakční systémy a systémy pro personalizaci, které jsou navrženy a provozovány v souladu s legislativou na ochranu soukromí. Při využívání generativní umělé inteligence musí mít neustále na paměti její omezení a dbát i na to, aby do systému, jako je ChatGPT, nevkládali osobní údaje, ať již své nebo osob, o kterých píší. Dále by měli dávat pozor na to, aby při tvorbě obsahu tvořili a distribuovali články tak, aby se veřejnosti dostal vyvážený pohled. Novináři a redakce by měli přispívat k tomu, aby uživatelé nebyli zamykáni do informačních bublin. Čtenářům by měl být zobrazovaný obsah, který rozšíří jejich pohled na věc a vyvede je alespoň částečně z jejich standardní informační zóny. I z toho důvodu by se měl novinář co nejdříve seznámit s tím, jak fungují webové stránky média, pro které pracuje, a zjistit si, zda je na webu využívána personalizace a jakým způsobem je obsah doporučován. Je také nutné mít na paměti, že AI není bezchybná a může být vědomně či nevědomně využita k ovlivňování veřejného mínění a politických názorů. Právě proto je důležité, aby si novináři čím dál více uvědomovali svoji roli nejenom hlídacího psa demokracie, ale také hlídacího psa umělé inteligence.